Okřížky jsou skvělým příkladem úspěšného odpadového hospodářství, což potvrzuje jejich nedávné vítězství v soutěži Odpadový Oskar. Toto ocenění podtrhuje význam snižování produkce směsných odpadů a podporuje obce k efektivnějšímu třídění. Je to ocenění, které jsme získali už druhý rok po sobě a je to vlastně to, že produkujeme nejmenší množství směsného komunálního odpadu v rámci kategorie 1000 až 5000 obyvatel na Vysočině. Takže vlastně z toho plyne, že naši občané dobře třídí, protože to, co dáváme na skládku, tak je opravdu málo. Úspěch v soutěži mohou jen obce, které produkují méně než 150 kg směsných komunálních odpadů na jednoho obyvatele a rok. Bohužel i přes vzorné třídění náklady na likvidaci odpadu od nového roku mírně podraží. My každý rok samozřejmě si zpracujeme výsledky toho hospodaření v tom odpadovém hospodářství ekonomické a máme kalkulaci na příští rok. A na ten příští rok nám vychází, protože samozřejmě zdražují se energie, zdražují se pohonné hmoty, platy těch zaměstnanců, kteří sváží odpad a tak dál. Takže nám vychází na příští rok by zhruba bylo ten poplatek měl být ve výši 965 korun zhruba na občana, aby pokrýval celé náklady. Protože my dlouhodobě se snažíme samozřejmě těm občanům trochu pomáhat, takže to dotujeme asi 15%, takže jsme zůstali u toho nadále a tím pádem jsme se rozhodli, že to zvedneme 80 korun na 880, což furt zůstává těch 15% dotance obce. A ten důvod je, si myslíme, takovej, že je potřeba, aby si ti lidé uvědomovali, že prostě ty odpady taky něco stojí a i když teda samozřejmě třídí a za to je chválíme, je to dobře, takže aby prostě v tom ještě pokračovali víc, protože ve chvíli, kdy je něco zadarmo nebo hodně zálevno, tak samozřejmě pak tomu lidi nemají žádný vztah a jim to úplně jedno. Problémem, kterým se obce a města zabývají již nyní, je konec skládkování odpadu od roku 2030. A do budoucna ještě možná jeden problém, který vidíme, a to je to, že celý odpadový hospodářství v kraji Vysočina spočítalo s tím, že od roku 2030, až se bude muset přestat skládkovat, tak se bude spalovat v Brně v Saku ve třetím kotli, který se měl stavět a který teď magistra nebo zastupitelstvo města Brna vlastně ten projekt zastavilo. A my najednou máme problém. Řekl bych, když to budu parafrázovat, z Apollo 13, Houstone, máme problém. Co s tím odpadem, protože na skládku se nebude moc dávat a spalovna v Brně nebude a nějaká další postavit za 6 let v podstatě nereálný. Takže tím spíš budeme muset co nejvíc třídit, aby jsme potom nemuseli platit třeba násobně víc, když najednou se to bude muset vozit třeba do Mělníka, do Opatovic nebo tak, když se samozřejmě ty náklady zvednou. Takže aby ti lidé vlastně lepší je každý rok zvednout o něco, než potom najednou jednorázově třeba na dvojnásobek. Takže v podstatě tak nějak se připravujeme na tohleto riziko, který tady v tom roce 2030 je.